Letošní ročník hokejové extraligy má více než polovinu za sebou a Hradečtí Lvi zvládají průchod extraligou skvěle. Drží se na špici tabulky, momentálně první pozice, a lámou historické milníky. Hradec Králové už sice párkrát nakoukl do čela extraligy, ale nikdy ne takhle pozdě v sezóně. Podle generálního manažera hokejového klubu Aleše Kmoníčka je ale před týmem ještě hodně práce. To já můžu říct, že v tuto chvíli asi můžeme být spokojeni s tím, kde se nacházíme, na jakém umístění, myslím, že je fajn. Na druhou stranu si všichni uvědomujeme, že ještě do konce základní části zbývá hodně kola, musíme zapracovat na mnoha věcech a nejsme určitě uspokojení, je před námi hodně práce, ale doposud jsme i ty práce udělali poměrně dost a s umístěním jsme spokojeni. Radost z posunu na první příčku extraligové tabulky měli nejen hokejisté, ale i fanoušci. Hradečtí hokejisté si proti Mladé Boleslavi užili parádní večírek, který čítal obrat z 0-2 na 5-2 a posun na první místo extraligy. A takhle vypadala po zápase děkovačka. Za dosavadním skvělým umístěním klubu je hned několik aspektů. Pokud bych měl porovnat dosavadní průběh, tak musím říct, že hlavní klad je v tom, že máme mužstvo, které si sedlo, jak po té stránce sportovní, tak po té stránce lidské, což je, myslím, že velký základ k tomu, abychom podávali výkony, které podáváme. Máme nový realizační tým, který také si myslím, že je naladěn na tu stejnou notu, a všechno toho dohromady si myslím, že je o něco lepší, než bylo v předcházejících sezónách, a je asi vidět, že z toho teďka čerpáme, a já tomu přikládám jako největší význam. Už druhou sezónu hokejistům stěžují život hygienická opatření kvůli pandemii koronaviru. Přestože loni se nad tuzemským extraligovým ledem znášelo ticho a ozvěna prázdných hal, letos sice omezená část fanoušků do hal může, ale hokejistům kompletní fanouškovská základna chybí. Zvládat to musíme, protože to je nařízení. Určitě se nám to nelíbí a přicházíme po spoustu peněz, nejenom my, ale všechny ostatní sportovní kluby a hokejoví obzvlášť. A s tím se asi nic dělat nedá, my prostě dodržujeme to, co máme, a je to velká škoda, protože, jak říkám, hrajeme poměrně pohodlný hokej, jsme nahoře v tabulce a nemůžeme přivítat fanoušky, což je prostě frustrující samozřejmě, takže k tomu asi víc jako říct asi nejde. Kvůli pandemii koronaviru také klub přichází o velký objem finančních prostředků v řádech milionů, což budou muset majitelé klubu zřejmě řešit.